pojď! Jedu, jedu, jedu! Porci na to! Pojď, pojď, pojď! Výborně, zaber, zaber! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Dobře, pojď! Pořádně rukama, že přepadneš. O, dobře, dobře. A výborně. Opa. Výborně, ještě kolo se tu dáš, ještě kolo se tak. Pojď, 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 čapky už. Tohle to budu na věty, vole. Ještě hodně navrtel, to na pojď, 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 ještě, pojď. Hodně navrtel. Pojď, pojď, pojď. Dva. Petr, pojď. A pojď, pojď. Tam, nebo tam, kterou, tam běž, tam. Pojď, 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 tam, pojď, pojď, pojď. Tam. Tam, ještě, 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 ještě. Dobrý, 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 super. Toč, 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 toč. To je ono, Peťo, to je ono. Dlouhý nohy, to je super, to je super. Tak je to ono, pojď, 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 pojď. Pojď, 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 pojď. Pojď, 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 pojď. Odlož, odlož. Tak, to je ono. To, na ramena z toho, hoď. Pojď, pojď. Jedu, jedu, pojď. Taky Petr už doběhl. Ano, bez ztráty bodů oba závodníci. Tady má vávora, že to je nějaký rok šlep.